Dobrý den, toto video je věnované ETF a podílovým fondům a konkrétně se podíváme na to, jak se chovají při propadech cen, jak jsme mohli prožívat na trhu za poslední týdny a patrně ještě budeme prožívat velkou fluktuaci v těch následujících týdnech a měsících. A my se podíváme na zvláštnosti ETF a podílových fondů. S těmi to totiž není tak jednoduché, jak se na první pohled může zdát. A pro mě pochopení dynamiky finančních produktů je důležité k tomu, abychom si vybrali to, co nás donese k našim finančním cílům, abychom viděli to, co nám sedí, abychom takhle dosáhli svých finančních cílů, ať už to je naspořit na důchod, nebo někdo chce odejít do důchodu v 50, někdo chce spořit na vlastní bydlení, někdo chce vybudovat pasivní příjem. Jakýkoliv finanční cíl to je, tak je pro mě důležité, abychom pochopili, do čeho ve skutečnosti investujeme a jak se tento produkt v čase chová. Začneme detailním pohledem na ETF a potom se podíváme, jak se toto vztahuje na podílové fondy. A ETF si opravdu za posledních 10-15 let vybudovali silnou popularitu u investující veřejnosti. Například ETF od Vanguardu se těší velké oblibě díky nízkým poplatkům za správu, zatímco v podílovém fondu můžete platit kolem 2% ročně za správu, tak například toto ETF od Vanguardu s názvem VOO, které kopíruje americký index S&P 500, má roční poplatek jen žádná celá 0,3%. Tedy v podstatě prakticky nulový roční poplatek. Díky tomu, že nad řízením takového ETF nemusí nikdo přemýšlet, upravuje se automaticky podle pohybu v indexu S&P 500 a také díky obrovskému objemu spravovaných prostředků v rámci tohoto ETF může být poplatek takto nízký, prakticky nulový. Zaměříme se zde na indexová ETF, tedy ETF, která sledují určitý trh. Ať už je to americký trh, jako v případě zmíněného VOO, které sleduje americký trh, tedy ty největší firmy na americkém trhu, nebo to může být ETF, který sleduje evropský trh nebo rozvíjející se trhy. A toto může platit i o dalších ETF, například o mnoha dividendových ETF bychom mohli říct to stejné. Vysvětleme si nejprve dynamiku těchto indexových ETF. Tato ETF reprezentují určitý počet firm, které jsou pod nimi. Například v případě S&P 500, tedy ETF od Vanguardu, například VOO, tak toto ETF vlastní v podstatě 500 největších firm na americkém trhu. A tyto jsou zastoupené v poměru jejich tržní kapitalizace. Tedy firma, podnik, který má největší tržní kapitalizaci, je v tomto ETF zastoupen nejvíce a podnik, který má nejnižší tržní kapitalizaci, tak je v tomto ETF zastoupen nejméně. Tedy tržní kapitalizace odpovídá vahám v tomto ETF. A co se stane, pokud se začne měnit tržní kapitalizace, tak i toto zastoupení jednotlivých podniků v tomto ETF se začne měnit. Protože toto zastoupení se mění i v indexu, který toto ETF sleduje, v tomto případě S&P 500. Tedy pokud se cena akcie nějakého podniku sníží na polovinu, tak jako se běžně odehrávalo v těch posledních 4 týdnech v posledním měsíci, tak i tržní kapitalizace poklesne na polovinu a pokud ostatní věci zůstanou nezměněné, tak i zastoupení tohoto podniku v daném ETF klesne na polovinu. Zde to můžeme vidět konkrétně. Toto je srovnání podílu v S&P 500 před týdnem versus před rokem. Tmavě modrá je aktuální hodnota a světle modrá je hodnota před týdnem. Můžeme vidět, že sektor energie, to jsou například těžaři ropy, zemního plynu nebo také elektrárny, snížil své zastoupení z 5,4% na 2,4%, tedy více než o polovinu. Pokud si nyní koupíte index S&P 500, bude v něm jen polovina energetických podniků než před rokem. Také pokud držíte S&P 500, najednou držíte jen polovinu energetických podniků v porovnání s tím, co jste vlastnili před rokem. Na druhou stranu, pokud jste milovníky IT, dobrá zpráva pro vás. Aktuálně by každá čtvrtá koruna, kterou byste měli zainvestovanou v takovém ETF, tak by ležela v nějaké IT firmě. Vidíme mimo jiné také růst zdravotní péče, což je vzhledem k současné krizi pochopitelné, nebo růst consumer staples, což jsou nezbytné spotřební věci jako jídlo, nápoje, hygienické výrobky, ale taky alkohol nebo tabák. Konkrétní příklad. Exxon byl v roce 2010 největším podnikem v USA. Byl na prvním místě index S&P 500 s tržní kapitalizací
kapitalizací 368 miliard dolarů. Měl zastoupení zhruba 4% celého indexu S&P 500. Před týdnem byl ovšem až na 26. místě. Se zastoupením v indexu pouze žádná celá 75%. To je pětinásobný pokles. Pokud jste nakoupili v roce 2010 index S&P 500 s tím, že vlastníte Exxon, tak o 10 let později sice také vlastníte stejný papír S&P 500, ale Exxon představuje jen malý zlomek podkladových aktiv. ETF byly původně určené jen pro trading, tedy velmi krátkodobé obchody, kdy nezáleželo na tom, jak se mění proporce v indexu. Zde vidíme, že po letech takto můžeme vlastnit jiné podniky, přitom je to pořád S&P 500. Co se tedy děje? ETF prodává ty podniky, jejichž akcie klesají a nakupuje ty, jejichž akcie stoupají. Toto samozřejmě umocňuje dané efekty. Cena akcie klesá a ETF začnou prodávat, co způsobí, že cena akcie klesne o to více. Je to spirála, která je tím větší, čím více peněz je v těchto indexových ETF. A tady na grafu to můžeme vidět, jak roste podíl ETF v objemu všech investic v ekonomice. A co víc, takové ETF dělá přesně to, co investor, který se zaměřuje na skutečnou hodnotu, nechce. Takové ETF prodává levně a nakupuje draze. Ceny IT sektoru se, dejme tomu, drží na svém, velké zjednodušení, zatímco těžaři ropy klesají. A tak ETF prodává těžaře ropy a nakupuje IT firmy. Mohli bychom se na to také dívat tak, že ETF se automaticky upravuje směrem k defenzivnějším akcím. A to je něco, co bychom možná chtěli. Tedy pokud přichází pokles, tak ETF prodává energetické firmy, například, jak jsme mohli vidět, a nakupuje IT firmy, což v rámci aktuální krize, kdy určitá část lidí dokáže pracovat z domu, zvláště v IT firmách, přichází jako defenzivní a zdánlivě zajímavá racionální volba. Zároveň si musíme uvědomit, že jakmile dojde k růstu trhu, tak toto defenzivní ETF bude vykazovat nižší růst než ostatní tituly, protože se zbavilo těch titulů, které v případě návratu trhu budou růst nejvíce. Tedy v případě odeznění současné krize budou pravděpodobně nejvíce růst akcie aerolinek, hotelů, restaurací, dalších transportních firem, a tato ETF se jich zbavovala, tedy ten celkový růst těchto ETF nebude tak rapidní, jako kdybychom drželi opravdu tyto akcie, které jsou v současnosti na minimech. Zároveň pokud začne docházet k ekonomickému růstu, k obnovení transportu, tak tyto akcie budou růst nejvíce. Pokud se podíváme do historie, tak před finanční krizí v roce 2008 největší zastoupení v S&P 500 měl pochopitelně finanční sektor. V 80. letech to byl energetický sektor, což je z dnešního pohledu těžko uvěřitelné. A v 19. století to byly železnice. Jen zmíním, že v roce 2009 Warren Buffett nakoupil železničního přepravce nákladu Burlington Northern Santa Fe za 44 miliard dolarů. To, že něco má minimální tržní zastoupení, ještě neznamená, že to je špatná investice. Jak s tímto souvisí podílové fondy? Podílové fondy jsou spravovány manažery, kteří mají příležitost učinit vědomou informovanou volbu, a tedy nemusí prodávat levně a nakupovat draze, tak jak to automaticky činí indexová ETF. Existují nicméně minimálně dva důvody, proč se stejná dynamika může odehrávat také v případě podílových fondů. Ten první důvod je, že podílový fond může vlastnit tato indexová ETF a poté výkonnost podílového fondu je spojená s výkonností těchto ETF. Druhým důvodem je, že manažer nechce krátkodobě prohrát. Jaký je cíl manažera fondu? Manažer chce maximalizovat svůj příjem. A jeho příjem je často navázaný na celkový objem spravovaných peněz. Tedy mu záleží na tom, aby přicházeli noví zákazníci a odcházelo co nejméně zákazníků. A tak to může akumulovat ten objem financí, které spravuje. Zároveň pokud potenciální zákazníci uvidí, že tento fond v posledním kvartálu nebo posledním roce ztratil více než ostatní fondy, tak je nižší pravděpodobnost, že půjdou právě k tomuto fondu, který krátkodobě ztratil nejvíce. Manažeři jsou takto motivováni
svým způsobem odměňování k tomu, aby šli s davem, aby napodobovali ETF, aby napodobovali trendy. Ono totiž vypadá velmi hloupě, pokud minete růst Apple nebo nějaké další velké akcie. Jít s davem je bezpečné také v tom, že manažer v podstatě nemůže dostat výpověď, pokud udělá chybu, ale tuto chybu udělalo i 80-90% ostatních manažerů. Nicméně, pokud manažer udělá něco nekonvenčního, něco, co možná maximalizuje zisky v desetiletém horizontu, ale aktuálně v následujícím kvartálu nebo roce to bude vést ke ztrátě, tak manažer takto riskuje, že přijde o svou práci. Nechci zde hodnotit, zda je lepší ETF nebo podílový fond. Podílový fond je řízený manažery, zatímco ETF má nižší poplatky za správu. A pokud chcete vědět více o podílových fondech, podívejte se na mé video, které jsem natočil jako inspirace z knížky Seta Klarmana Margin of Safety. Odkaz na video je tady v kartě nad mou hlavou. A tam se bavíme o nevýhodách institucionalizovaného investování. Něco, co je dobré mít na paměti, když přemýšlíme o tom, že budeme investovat do podílových fondů nebo podobných finančních produktů. Abychom to zhrnuli, ETF, který sleduje určitý tržní index nebo které je jinak vážené podle tržní kapitalizace, trpí tím, že toto ETF prodává levně a nakupuje draze. A toto je také důvod, proč já osobně do podílových fondů ani ETF neinvestuji. Proč bych měl investovat do celého trhu, když si můžu vybrat jen ty nejlepší, nejkvalitnější podniky a investovat přímo do nich a neplatit nic za správu svého účtu. A právě tady to moje investování můžete vidět na mém portálu. Odkaz na portál je v popisu videa níže. Tady ta dynamika, o které jsme se bavili, ještě neznamená, že ETF je nutně nějakou katastrofální investicí. ETF může fungovat jako investice, jako nástroj spoření. Podílový fond také může fungovat podobným způsobem, zvlášť pro ti, kteří nechtějí přemýšlet nad investováním a chtějí jednoduše, bezmyšlenkovitě posílat každý měsíc určitou sumu peněz. Tato suma peněz se jim investuje do celého trhu, budou mít takto rozloženou nejistotu a budou mít návratnost někde na úrovni celého trhu a minus ty poplatky, které zaplatí za správu, a záleží na našich finančních cílech, jestli toto je způsob, který nám sedí a který nás dovede za našimi finančními cíly. Je to jednoduše volba, kterou každý z nás má příležitost udělat. Nicméně je důležité vědět rizika a tu dynamiku těch finančních produktů, které nakupujeme. Díky za sledování. Sdílejte do komentářů níže, jak se stavíte k ETF, k podílovým fondům, zda nějaké vlastníte, jaká je vaše zkušenost. Pokud chcete vědět více o tom, jak investuji, navštivte můj web a můj portál a já se na vás těším v příštím videu.